Dobrý večer, vážení přátelé. Dnes máme mít hosta z Berlína, Zdeňka Chytru. Tak, Zdeňku, slyšíme se teď? Tak, já se omlouvám, ale já slyším, bohužel přes mobil. Zdeňku, prosím tebe, pokud mě teda slyšíš dobře, doufám. Teď velice dobře. Tak, jak to vypadá? Posledně jsme se bavili o tom, když jsme se bavili, že Němci jsou jaksi laxní, ono se jim to tam taky dobře daří, v podstatě nějakým způsobem přežívat. Tak jak tam vidíš teď situaci? Teď minulou hodinu tady vyprávěla Monika Piloni, že tam to teda v té Itálii trošičku polevilo, ta úmrtnost, nicméně je pořád příšerná. Jak to vypadá s tím, s tou situací v Německu? Tak v Německu, já nebudu mluvit celkově o Německu, já budu mluvit o situaci v Berlíně. Berlíně, ano, ano. A tady samozřejmě, kromě těch zpráv, tedy co jsou oficiální počty úmrtí a počty nakažených a tak dále, tak tady to vypadá, jako kdyby se vůbec nic nedělo. Akorát s výjimkou toho, že v podstatě obchody jsou uzavřený, nebo takový ty menší obchody, že jo? Takže to je jediná výjimka. Já jsem včera byl, po práci jsem jel domů, já nevím, kolik bylo, 5 hodin, a Berlin Wedding byl totálně, ale totálně narvaný lidma. Na ulici bylo prostě tolik lidí, jako v normální dny. Za prvý teda to bylo způsobené tím, že pěkný počasí samozřejmě. Ano. A za druhý, opět taková ta nákupní horečka, jak se tomu říká, před Velikonoci. Takže úplně hlava na hlavě a samozřejmě nikdo, jako žádná ochrana nebo tak, nikdo nemá. Tady prostě většina lidí jako na to úplně kašle. V podstatě ty lidi to ignorujou. A já teďka nevím, ale já mám dojem, že to i německá vláda vyhlásila povinnost nošení roušek, nebo nevyhlásila? Ne. Ne, německá vláda pouze co vyhlásila, tak vyhlásila doporučení. Aha. A to doporučení vlastně vyhlásila až na základě toho, když to doporučila ta WHO, Světová zdravotnická organizace. Ano, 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 ano. Ona se totiž proti tomu nejdřív stavěla, že to je nesmyslnost. Ano, samozřejmě, k tomu se určitě dostaneme v souvislosti s Donaldem Trumpem, protože ten týhletý zločinecký organizaci šlápnul teď pěkně na krk. Ano, to můžeme se o tom začít bavit hned, ale mě by nejdřív zajímalo, jak máš informace o tom, jak to tam probíhá, jak je to tam v tom u vás v Německu, jestli si čet noviny, jak se o tom píše, co se o tom hovoří, jak to berou Němci? Tak samozřejmě oni o tom nepíšou jenom noviny nebo nehovoří se o tom jenom v televizi. Samozřejmě asi tak, jako v České republice, tak i tady v Německu ráno, když člověk zapne televizi nebo rádio, tak slyší jenom korona, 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 krize, koronavirus. Počty nakažených, počty úmrtí a takhle to jede samozřejmě celý den. Nicméně tady samozřejmě, když to rozdělím, tak většina Němců, co teda aspoň to tak já vnímám, tak z toho samozřejmě obavy má a oni skutečně jsou doma. Ale takový ty multikulturní části, jako je třeba právě Wedding, nebo Neukölln, nebo to, tak vůbec, to prostě pro ty naopak, to je, jak bych to řekl, oni jsou frustrovaní z toho, že ten sociální život je v útlumu venku. A já můžu zase říct jeden takovej případ, nebo takovou zkušenost, co jsem měl předevčírem, tam v Ubánu, když jsem měl zase do práce, tak na jedné zastávce na Gesundbrunnen seděl nějaký Turek, byl teda opilej, protože měl flašku piva v ruce a on tam řval na plný to nástupiště, když přijel ten vlak, že co to má znamenat, že jestli si všichni myslíme, že umřeme a že věříme těm lžím a že prostě to je neuvěřitelné, co se děje a tak dále a tak dále. Prostě dělal tam teátr
samozřejmě ten strojvedoucí potom odjížděl krokem z té stanice, protože samozřejmě nevěděl, co může od něho čekat. Nicméně, tohle to už značí jednu věc. A je to můj názor, ale já si myslím, že nejsem daleko od pravdy. A to tu, že tady, vlastně pokud to bude trvat ještě nějakou delší dobu, ty omezení, co se týče omezení toho sociálního způsobu života, to znamená ty uzavřený restaurace a já nevím co všechno, tak samozřejmě tihle lidi budou jako první, protože oni jsou frustrovaní, oni nejsou zvyklí sedět doma na zadku nebo být někde zašperovaný. Oni jsou zvyklí chodit po venku, labzírovat samozřejmě a jim to strašně vadí. A jako první to podle mýho názoru bouchne právě tady u těchto lidí. Já když se vrátím k tomu, na co se ptal před chviličkou, tak samozřejmě média o tom informují tak, že ten strach v té společnosti je, jako samozřejmě je, ty obavy tady jsou a jsou tady tak jako určitě v České republice na dvou stranách. Za prvý, co bude po krizi nebo během krize z ekonomického hlediska. Tomu se dostaneme. Ano, a potom, co vlastně bude jako v tom vývoji dál, co se týče toho koronaviru, jak se to bude šířit, nebo jestli se to zastaví a tak dále a tak dále. Takže samozřejmě tady ten strach té společnosti určitě jako je. Jaká byla poslední čísla těch nemocných a těch úmrtných? Já jsem se teďkon nedíval, protože já už to nějak moc nesleduju, ale stouplo to tady, já nevím, od minule, co jsme se bavili, tak zhruba tak pětkrát. Já se můžu podívat. Moment, jo, já se jenom taky chci podívat, ale tady u nás to, už my už máme přes 112 mrtvých, a to se řadíme k zemím, kde to je nejlépe zvládnutý. Takže on mi to zase nechce naskočit. Tak právě jsem se chtěl srovnat v Německu, protože totiž, a to je, o tom se můžeme popovídat, Zdenku. Jak se na to díváš? Já totiž sleduju jednu věc. Spousta lidí, kteří mají příznaky, a žádají o testování, jsou odmítáni. A potom se stává, že ty lidé onemocní, a pokud jsou to starší lidé, tak umírají doma a nejsou započteni tito zemřelí do toho koronaviru. To znamená, že jestliže my tady máme, já nevím, nějakých 7 tisíc nebo 5 tisíc, to bylo přes 5 tisíc, nakažených, tak to jsou ty, kteří byli detekováni. Ale kolik jich je skutečně, to nikdo neví, to se jenom odhaduje, to se nikde nepíše. Ne. S tím s tebou naprosto souhlasím. Tady samozřejmě ty údaje jsou taky založený na tom, kolik lidí je otestovaných a kolik vlastně zemřelo jako přímo v souvislosti s tím koronavirem třeba v těch nemocnicích. Ale ty čísla budou samozřejmě někde úplně jinde. Já tady mám teda ty počty, tak v celém Německu je potvrzených 119 401 nakažených. Opět uzdravených je hlášeno 55 892 a úmrtí 2607. To jsou teda počty z celého 80milionového Německa. Potom, pokud se podíváme na Berlín, tak v Berlíně je hlášeno k dnešnímu dni 4357 nakažených osob, z toho uzdravených 2481 a úmrtí je tady 42. Já se těmhle s těm číslům sám podivuju, protože to, jak jsem právě říkal, tady ty ulice v podstatě jsou neustále plný.
a ty lidi jsou v těsném kontaktu. I když člověk jezdí tím veřejnou dopravou, tak ty lidi se nezakrývají. Prostě oni dělají skutečně, jak kdyby se vůbec nic nedělo. A já se divím, že ty počty v tom Berlíně jsou na tu skutečnou realitu taková, jaká mezi těma lidma tady je, takhle v uvozovkách nízký. Já to nechci nějak zlehčovat teďkon. Je to přesně, je to přesně to, co jsme se bavili, Zdenku. Záleží na tom, jak je to do těch statistik zanášeno. Tak. Protože u nás, já teďka tady mám poslední čísla, které tady máme v 17.37, to bylo aktualizované naposledy, tak my tady máme 119 úmrtí, 346 se uzdravilo a přes 5000, přesně řečeno, to je 5674 lidí je nakaženo. Ale znova opakuji, znám případy a hovořil jsem s nimi, kde vykazují typické případy, příznaky onemocnění koronavirem, třeba ztráta chuti, a když se zavolá na to ty nemocnice, tak jim řeknu, buďte doma, ležte, buď karanténu a to ještě není, ještě to nic neznamená a tak dále. A takový lidi potom můžou zemřít a nejsou evidováni vůbec žádném tom. Tak se ptám, jestli něco podobného není taky v Německu. Je to určitě tady v tomhle tom podobný. Oni ty testy se taky nedělají tak říkajíc na požádání. To určitě ne, protože těch testů tolik zase samozřejmě není. A i to vlastně je takovej ten důkaz toho, že ty čísla jsou opravdu mimo realitu. Mimo realitu. Ty jsi tam říkal právě o tom, že v těch čtvrtích, kde jsou ti migranti, takže tam to je ještě horší. A neprojevují si tam teďka nějaké, protože v Itálii už se dokonce objevily, jak říkala Monika Piloni, první případy napadání, že nechtějí ty migranti žádné veškeré vyhlášené nařízení vlády a ty normy, které ta vláda nařizuje, dodržovat, s tím, že oni nemusí dodržovat nic. Nevidíš tam něco podobného zvyšující se agresivita těch migrantů? Tak ona, ta agresivita, já jsem si to vychutnal před 3 dněmi, jo, protože já samozřejmě se snažím nosit roušku, dostal jsem od lidí a i mi přišlo, co jsem si objednal, takže já se snažím vlastně to nosit na veřejnosti, hlavně teda v prostředcích městský hromadný dopravy, protože já chodím každý den do práce. Já už jsem se setkal řekněme s touhle agresivitou. Pět takových, já nevím opravdu, jestli to byli Turci nebo Arabové, nebo co to bylo. Prostě oni si začali dělat srandu z toho, že jsem měl zakrytou pusu, a ve finále to skončilo tím, že ten jeden mi začal naschvál kašlat do obličeje a ještě potom na mě plivnul. Takže samozřejmě tady oni za prvý, oni to berou jako takovou provokaci asi zřejmě, za druhý oni jsou prostě frustrovaní z toho, že ten sociální život mají teďkon dost omezený. A tohleto, to se bude samozřejmě, to bude gradovat, to se bude stupňovat. A já si nemyslím, že jakýkoliv nařízení nebo jakýkoliv systém je dokáže dlouhodobě udržet doma a, jak se říká, na uzdě. Já jenom ještě k tomuhle z tomu dodám, že my budeme mít brzo 1. máje, v podstatě za nějakých, já nevím, 20 dní. A tady, hlavně v Berlíně, je zvykem, že levičáci, Antifa a tahle ta sebranka, že oni chodí demonstrovat. Toto mají prostě každý rok. A samozřejmě, pokud budou platit ty omezení, to kontakt špere ne víc jak 2 lidi, i když tady v Berlíně to vůbec nikdo nedodržuje. Tady prostě se lidi,
to jako škoda povídat, tak samozřejmě to bude docela hodně zajímavý, protože oni si rozhodně nenechají nařídit to, aby zůstali doma, když mají ten svůj den. A myslím, že tady v tom případě bude na 1. máje pěkně divoká situace. Ono, něco podobného tvrdili představitelé třeba Evropské komise, paní Leinová, která taky nám hrozně moc vyčítala, když jsme jako jedný z prvních států zavřeli hranice, aby nemohl nikdo ven ani dovnitř, tak ona velice peskovala potom, když to nabralo ten koronavir opravdu děsivých výsledků, tak se omlouvala, že jsou tam laici, přičemž ona prý je vystudovaná lékařka, tak já nevím. Jo, takže ta by o tom něco měla vědět. Ale podobnou cestou šli ve Spojených státech a tam jsem četl, že to je přímo tragický, protože tam utíkají, a ve Španělsku totéž, tam utíkají lidi, kteří jsou třeba v těch domovech důchodců, ze strachu o nakažení, a ty policie, když tam přijede, tak tam najde zaprvé úplně opuštěný ty lidi, mezi nimi mrtví, mezi nimi těžce nakažení, kteří už to klepávají. V Americe se dělo něco podobného. Nemáš takhle. A oni to otáčejí proti Trumpovi všechno teďka. Co ty by si k tomhle této situaci chtěl říct? Tak proti Trumpovi samozřejmě jede obrovská mediální masáž. Spousta lidí i z mýho okruhu, co znám, tak ty mediální masáži bohužel věří. Nicméně vyskytly se zajímavé zprávy a za prvý to, že co se týče plicních nebo těch dýchacích ventilátorů, tak Trumpovi se vyčítá, že jich je nedostatek, že nedokázali objednat a nakoupit a něco všechno. Ale na straně druhý se objevila zpráva, že ty liberálové, kteří byli u moci v New Yorku, tak oni vlastně nějak krátce před vypuknutím této pandemie dali spoustu respirátorů do aukce, zbavili se jich a prodali je. A teď to vyčítají Trumpovi. Jo, takže to je jedna taková zpráva. No a samozřejmě druhá zpráva, my jsme to nakousli na začátku, tak ta se týká Světové zdravotnické organizace, ano. Kdy Donald Trump na Twitteru velice tvrdě WHO kritizoval, a to hlavně za špatné informace, protože WHO například nedoporučilo uzavřít leteckou dopravu mezi Spojenými státy a Čínou. Stejně tak WHO nedoporučilo nosit roušky na veřejnosti. Teď už otočili. A další věci. Ono to VH už teď otočilo s těma rouškama, nicméně si musíme uvědomit, že ta Světová zdravotnická organizace zaprvé je 100% pod vlivem farmaceutických lobby a za druhé je 100% pod vlivem nového světového řádu. Takže to jsou... Ano, a nejenom vlastně Světová zdravotnická organizace, ale všude, kam se člověk podívá do veškerých velkých mezinárodních organizací, jako je OSN, tam není zase tahleta farmaceutická lobby, ale tam jsou samozřejmě bankéři, korporace, všechno, Evropská unie, a to už to jsou věci, které myslím, že my už jsme dávno několikrát zmiňovali, ale ta Světová zdravotnická organizace není vůbec žádnou výjimkou. A samozřejmě Donald Trump udělal jednu velice, bych řekl, dobrou věc, a to prostě, že řekl, že už jim nebude posílat žádných 50 milionů dolarů ročně. Ano, vím o tom. Jsem ale ještě neslyšel reakci WHO, teda Světové zdravotnické organizace, a jsem na ní docela zvědavý. Zeptám se tě, Zdenku, jinak. Němci jsou v podstatě velký příznivci Evropské unie. A já jsem se s hrůzou dočetl, že opatření, která zavedla Angela Merkelová, takže
u Němců vzrostla teď v období koronaviru její oblíbenost snad na 30%. Ano, je to skutečně tak. Podpora CDU-CSU tyhle unie vylítla skutečně nad 30%. CDU-CSU si polepšila stejně tak, jako si polepšila SPD, v podstatě sociální demokrati německý, teďkon myslím. Já to vždycky musím dávat na pravou míru. Ano, ano, ano. Jo, protože aby si to někdo nepomýlil. A vlastně je to logický, protože jak Unie CDU-CSU, tak SPD, sociální demokraté, jsou společně teďkon u moci, u vlády a v podstatě v očích většiny Němců oni jsou ti polobozy, kteří to všecko skvěle řeší a vyřeší. Takže bohužel tímhle s tím jim stouply hodně preference. Co se týče AFD, tak to je na 9%. A co se týče zelených Die Grünen, tak tam ten jejich strmý vlastně výstup skončil a začínají zase na preferencích upadat. No samozřejmě, protože spousta lidí, kteří preference dávali zeleným, tak teď se vrátili zpátky té CDU-CSU. No, ale hlavně SPD, protože SPD jsou liberálové taky. A SPD, to bylo podobně jako naše sociální demokracie, tak to byly pomaličku před tím, aby se nedostali do Bundestagu, upadali. A tímhletím to pomohlo, to samé jako u nás, tady rostou preference, aspoň podle mainstreamu, u sociální demokracie české, tedy, ne SPD, ale ČSSD, a to díky úprej vynikajícímu výkonu pana Hamáčka. A já se tě jenom zeptám, jak v Německu koná policie, když tam máte taky přijato to zákaz srocování. Ano. Jestli pak se to taky od policajti snaží rozhánět a pokutujovat takhle. Jak koná policie v tomto případě s lidmi, kteří to nedodržují? Tak, co já vím, tak v Berlíně jsou uzavřeny některé parky. Tady například ve Weddingu, protože to je ta chráněná multikulturní lokalita nebo jedna z nich, tak tady samozřejmě to neplatí. Takových těch lepších částech, tak tam je to samozřejmě hlídaný. Policisté jsou, řekněme, liberální. V rádiu říkali, že prý padly už nějaký pokuty za porušování těch nařízení toho kontaktšpere, toho srocování se na hlavu 200 euro, ale věřte zprávám, jo, to prostě je to tak, jak to je to tak, nebo podávám to tak, jak to bylo řečený ve zprávách, ale tady z mýho okolí vám můžu říct, že i tady se prostě lidi srocujou, jak chtějí, prostě jako kdyby se nic nedělo, vůbec. Tak je to v podstatě něco podobného jako tady. Tady už čtu, že koronavirus už má na celém světě 100 000 obětí, takže opravdu se jedná o pandemii. A další věc, že v podstatě tady už naše policie začíná kontrolovat, protože je taky hezko a lidi vyrážejí ven, co si budeme povídat. A hlavně jsou ty Velikonoce před námi. Tak tady třeba jsou zakázány nějaké obchody, teďka otevřeli Hobby Market včera, úterý nebo kdy to otevřeli, já nevím, a hned druhý den tam byla hlava na hlavě. To je pro mě nepochopitelné, ale hlavně povolený jsou venkovní bufety, ale jak můžou ty lidi to jíst nebo pít, když musí mít roušku, tak se na to soustředuje policajti, protože ty dostali pravomoc, a to je moje otázka. Co říkáš na to, že policajti dostali od Hamáčka a odsouhlasený je to sněmovnou benevolenci, že můžou na místě ukládat až 10 000 pokutu? Tak ona je otázka, jestli je to dobře nebo špatně. Já si myslím, že takhle vysoké pokuty už by měly
teda jít, řekněme, přes nějaký řízení nebo přes soud nebo přes něco takového, protože to už je to opravdu hodně vysoká jako Ano, ano. částka. No, ale říkám, je to jenom můj názor. Tady Dřív v to, Německu dřív to tohle tak to bylo. rozhodně nehrozí. Dřív to tak bylo, Zdenku, to že policajti nesměli takovýhle pokuty dávat. Když to byla ta pokuta vyšší, tak se to muselo projednávat ve správním řízení. Jo? Ale teďka je nouzový stav, tak v rámci tohohle nouzového stavu a samozřejmě ty policajti toho budou využívat, si myslím. Jo? Ale zeptám se tě ještě na další věc, která by mě zajímala. Jak si stojí teď, co se týče veřejného mínění AFD, protože, a teď říkám svůj soukromý osobní názor, já mám takový dojem, že za A na AFD platí totální zákaz vystupování, prezentace, nikde se o nich nepíše, nemluví, a nebo ztrácejí drive. No, oni teďkon, jak si řekl, ztratili drive a bohužel to díky panu Mojten se jmenuje, ten v souvislosti s tím křídlem od Höckeho, na který bylo, že jo, ten Verfassungsschutz na ně uvalil, že je musí sledovat a tak dále, tak ten Mojten v této souvislosti prohlásil, že by se měla AFD rozdělit. Což samozřejmě vyvolalo obrovskou mediální bouři, naštvalo to spoustu lidí, teď samozřejmě hlavně těch voličů AFD, ano. A hodně, hodně to AFD uškodilo, hodně. Mojten se potom tady za tyhle ty v podstatě nesmyslný jeho osobní mediální výlevy tedy omluvil, ale napáchal tím takovou paseku a takový zlo, že se to bude dávat teďkon hodně dlouho a hodně jako pracně zpátky dohromady. To je samozřejmě, ano, protože jakmile se někde pustí balonek, že se nějaká strana rozděluje, že vznikají, to pro voliče je vždycky známka toho, že se tam něco nedobrého děje. Jo. Ano, je to tak. Přičemž, zeptám se tě ještě na jinou věc. Angela Merkelová řekla, že budou hlídat, třeba oni hlídají hranice s Českou republikou, s Rakouskem, měřejí teploty a takové letiště, ale s jednou výjimkou. I Německo nechalo otevřené dveře do kořán migrantů. Těch tak, se to netýká. Jak je to možný? Tak oni se pořád vymlouvají na mezinárodní právo, což je samozřejmě logický. A my víme od Moniky Piloni, já nevím, jestli o tom mluvila, ale minimálně o tom psala, že německý neziskovky nebo lodě německých neziskovek se dokonce vysloveně ve Středozemním moři perou s libyjskou pobřežní stráží o tyhle ty migranty, aby si je mohli odvíst. Což je něco naprosto, ale naprosto neuvěřitelného a absurdního. Takže tohleto tahání migrantů do Evropy samozřejmě pokračuje, do Německa pokračuje. Mě teď poslal někdo video, tuším z Bavorska, abych nekecal, ale tuším, že to bylo z Bavorska, kde natočil tři autobusy, těhle z těch nově příchozích. Jo, takže samozřejmě jsem prostě, tohle to pokračuje dál. Ta práce neziskových organizací je nepřerušená a oni v podstatě si dělají stále, co chtějí. Nicméně včera proběhla taková krátká zpráva, že tomuhle tomu by snad měl být teďkon udělaný ten. Mělo by se to zrušit. I ty neziskovky by měly dostat teďkon zákaz vlastně do Německa přivážet nový migranty, protože samozřejmě spousta lidí si logicky a jasně stěžuje na to, že jsou tady omezováni na, řekněme, určitých svých svobodách pohybu a všeho možného.
což je samozřejmě pravda. A na straně druhou ale tady potom se sem dovážejí nebo importujou migranti, pro který ty pravidla neplatí. Neplatí. Jestli pak někde existují statistiky, jestli se o tom píše, já věřím, že nepíše, jaká je promořenost mezi těmi v těch no-go zónách, to znamená v těch čtvrtích, i v Berlíně, jak si říkal Wedding, to jsou čtvrti, kde už ovládli to, opanovali to ty Turci a ty další migranti, tak jestli pak někdo dělá testy mezi touto komunitou? Ne, to se rozhodně nikdo nikde nedozví. Protože tady v Německu zásadně platí, že se nesmějí zveřejnit. A i kdyby to dělali, tak to nezveřejní. Tady v Německu se prostě nesmí zveřejňovat statistiky na základě původu, na základě rasy, na základě náboženského vyznání a tak dále. Ale to nikdo nemusí, jo? Ale může se říct, tady ve Weddingu je promořenost o 5% nižší nebo vyšší, to se taky neříká místně. Jako já jsem to nikde takhle detailně teda nenašel. Je možný, že... Ale jo, je to tady. Jako takhle souhrně to tady je. Nejvíc je nakažených v Berlín-Mitte, 640 lidí. Berlín-Mitte, pod to vlastně spadá i třeba tady Wedding, je to takový to centrum. Ano. Takže tady jich je nejvíc. Neukölln, ne, pardon, Charlottenburg-Melsdorf, to je hned tady vedle mě, o dvě ulice dál, tak tam je 545 nakažených. No a jako třetí samozřejmě Neukölln ze 465. Takže to jsou ty nejvíc postižený lokality a to jsou ty multikulturní lokality. A potom tady to pokračuje Tempelhof Schöneberg, tak tam hlavně u toho Tempelhofu, u toho bývalého letiště, tak tam je to taky, tak tam, že jo, v tom roce 2015 vlastně nastrkali nejvíc těch migrantů a tak dále stojí tam i ta radikální mešita. Takže tam je 456 nakažených a potom už to jde pankou, to už je taková pěkná část berlínská, tam je 427, Steglitz-Zehlendorf 377, to už je okrajová část. Dívím se, že Friedrichshain-Kreuzberg 372, Reinickendorf 344, no a pak to jde níž a níž. Marzahn-Hellersdorf, to je například okrajová část Berlína, to je panelový sídliště, jak se tomu říká, nebo panelákový sídliště, a tam je jenom 150, nebo v úvozovkách jenom 155 nakažený. Proč o tom hovořím? Protože u nás se to taky takhle nerozděluje, ale například já jsem se dočetl v informací, na Slovensku mají problémy s šíleně promořenýma koronavirem těmi cikánskými slamy, abych to řekl ano, slušně. Já jsem to četl taky přímo od premiéra slovenského. Ano, on od Matoviče. Zprávu. Ano. A tam teď se hádají, ale nikde se nehovoří o tom, že tam, kde se nedodržují předpisy, kde se nedodržuje hygiena, tak tam ten koronavir má otevřený dveře do kořán. To znamená, jak v těch táborech detenčních, protože jsme zase se dočetli, že někde v Německu, teďka nevím kde, dokonce zapálili, když dostali karanténu, tak tu ubytovnu zapálili, že to hasiči hasili. A myslíš si tedy, že jestli ta opatření proti tomu koronaviru, já nevím, jak dlouho u vás platí, u nás platí dokonce dubna snad, tak ale tady, myslím jenom do půlky dubna zatím. Tak tady to prodloužili, taky to prodloužili, ale neřekli do konce dubna, oni řekli jenom, že to prodlužují, ale neřekli nějak dlouho. Tedy u nás. Zeptám se tě jinak, Zinku. Čteš noviny? Hodně se tam hovořilo, hlavně ve Švédsku,
ve Spojených státech a ozvali se hlasy tady u nás o tom, že se musí promořit, říkala to nakonec Angela Merklová, že musí se promořit 70% koronavirem Němců, aby se vytvořila taková kolektivní imunita. Jak se na to dívá lidi, s kterými se to baví, že by to úplně zavřeli všechny, zrušili by všechny opatření a nechali by tomu volný průběh? Tak já jsem, že by se to úplně takhle vrátilo všechno do starých kolejí, tak to jsem neslyšel teda od nikoho, jo, zatím. Já jsem slyšel samozřejmě, jak jsem zmiňoval, tady u těch, řekněme, přistěhovalců, tak ti samozřejmě prskají hodně na to. Oni prskají i samozřejmě Němci, ale oni nejsou naštěstí Němci jako nějak agresivní. Nicméně nemyslím si, že by někdo chtěl vlastně úplně nebo stál o to zrušit ty opatření. Ono by to nekorespondovalo potom ani s tou skutečností, že Merklová a sociální demokrati tolik posílili. Takže jako tady si nemyslím, že by tomu byl někdo úplně, úplně nakloněný. Ale takhle, no, moje odpověď. Tak já zeptám si na jednou věc. O Němcích se vždycky říkalo, že z Němci jsou velice disciplinovaným národem. Jsou. Při nošení roušek jsou daleko disciplinovanější Češi. Dokonce nás dávají za příklad Českou republiku v Austrálii. Ano. Takže prosím vás, i sami Němci mi naprosto regulérně a jasně řekli, dokud to nedostaneme příkazem, tak to nosit nebudeme. Protože pokud to nedostaneme příkazem, tak to znamená, že se nic neděje. Tečka. Jo? Samozřejmě, že jsou skupiny lidí, který to preventivně se samozřejmě chrání. Hlavně tady ti starší lidé, myslím důchodci, tak ty teď nosí roušky jako opravdu poctivě všichni. Takhle, co vídám, opravdu starý lidi, tak ty je mají. U mladých vůbec a u těchto z těch přistěhovalců tam člověk může naprosto zapomenout. Sem tam maximálně nějaký takhle mladý, jo, tak tam tu roušku má, ale jinak jako 95% bych si troufnul říct, možná 99% lidí prostě to nenosí. Takže znova se ukázalo na to, že Němci jsou drillovaní. Jakmile dostanou rozkaz, tak to budou dělat, když nedostanou rozkaz, tak na to kašlou. Zeptám se tě na další věc. Samozřejmě ta pandemie toho koronaviru není žádná legrace. I u nás v České republice jsou lidi, kteří to zlehčují i po těchto těch úmrtích příšerných, že to je v podstatě něco jako rýma, že na rýmu umírá taky spoustu lidí a tak dále. A úplně se zapomnělo, že jsou taky jiný problémy, o těch se ani nemluví. Co říkáš na to, že přes pandemii koronaviru se Evropská komise v Bruseli sešla a ten zelený úděl propracovávají do ještě větších obrátek a budou na nás chtít, abychom dodržovali ještě daleko přísnější normy na to snížení toho kyslíkového, teda toho dusíkového nebo kyslíčníku a uhličitého to těch emisí. Jak to vnímáš ty? Tak v nich se ten hyenismus nezapře. My jsme to teď sledovali vlastně s tím rozhodnutím toho Evropského dvora, kdy Českou republiku, Polsko a Maďarsko odsoudili za porušení toho evropského práva, protože jsme nechtěli v roce 2015 přijímat migranty, respektive jsme nechtěli přistoupit na ty přerozdělovací kvóty. Je zajímavý, jenom tady podotknu, že je velice zajímavý, že soud takto rozhodl i přesto,
že vlastně ty kvóty s Dublinem 4, ty povinný kvóty s Dublinem 4, spadly pod stůl, ano, a nikdy žádný kvóty vlastně oficiálně neplatili. Takže oni nás odsoudili za něco, co vlastně bylo zrušený a neplatí to. Jo, to je prostě naprosto absurdní. A hyenismus, tenhle ten bruselský hyenismus, protože to se nedá jinak říct. Já se omlouvám, já jsem frustrovaný z celého Bruselu už, ale tak ten se ukázal ve svý plný vlastně kráse, když to tak řeknu, tý zrůdný kráse, teďkon v souvislosti s tou koronakrizí. Protože Brusel ten neudělal vůbec, ale vůbec nic. Nic, přesně tak. V Bruselu sídlí přímo nějaká jejich organizace, taky nějaká zdravotnická organizace, ale ne ta světová WHO, ale jiná, co spadá přímo pod Brusel. Taky jsem to dneska na to narazil v nějakém článku. Mají pro sebe celý pětipatrový barák. Mají za úkol údajně, podle toho, co se píše na těch webových stránkách, prevenci, varování před pandemiema a já nevím, co všechno. Jdou tam samozřejmě neuvěřitelné peníze. A co udělali? Neudělali vůbec nic. Co udělal Brusel, kromě toho, že kritizoval? Neudělal nic. Jediný, co Ursula von der Leyen byla schopná v rámci této krize udělat, takže si před kamerou umyla ruce a ukázala lidem, jak si mají správně mejt ruce. To bylo asi tak všechno. Ale ona ukázala, jak si je nemají správně mejt. Nebo jak si je nemají ještě dokonce. Protože ona to myslela, jak si je mají správně mejt, takže ona přišla zvenku, jakoby, infikovanou, říkám v uvozovkách, rukou si otevřela kohoutek, umyla si ruce a tou umytou rukou na ten infikovaný kohoutek šáhla a zavřela vodu. A to při nás Evropská unie do každé jídelny musí být povinně bezdotykové dlouhopákové kohoutky, aby se to dělalo, otevřelo loktem. A paní Uršula takhle ukazuje, jak by si člověk neměl mít ruce. Protože tam v podstatě, jestliže tu potvoru by měla na rukou, no taky přinese na ten kohoutek a umyje si ruce a zase si ho veme zpátky. Takže aspoň tady vidíme, jak jsou pitomí. Máme Velikonoce, tak jsme trošku pozitivní, tak k Ursule von der Leyen, ona je takovou docela zajímavou politickou německou figurkou, protože ona, když působila na Familienministerium, což je ministerstvo pro rodinu, tak ona byla ta, která zavedla takový ty radikální genderistický věci vlastně do školství německého. Ona byla vlastně tou ministryní, která se o to zasadila, o ten obrovský genderový švung do školství. Svoje genderový nesmysly si potom vzala sebou na ministerstvo obrany, kdy sice z celého Bundeswehru udělala šroťák, ale největší její starost, jak jsme říkali, byly těhotenské šaty pro ty členky nebo příslušnice Bundeswehru. Ano. A teďkon perlí teda takhle v Evropské komisi, kde lidem ukazuje, jak si nemají mít ruce. No. Jako co na to, Vladimíre, co na to říct? Přesně tak. Zdenku, prosím tebe, tady sílí hlasy, právě proto, že totálně, ale naprosto totálně selhala Evropská unie. Ano. Tak sílí hlasy, že ta koronavirová krize by mohla tu Evropskou unii položit. Sílí hlasy dokonce v Rakousku, v Itálii, ano, u nás v České republice samozřejmě, ale i v Polsku a v Maďarsku. A dokonce jsem četl, že i ve Finsku. Takže myslíš si, že ta pandemie by mohla přinést té Evropě i něco pozitivního, že by se ten domeček z karet Evropské unie, který má za úkol jedině odírat členské státy, aby to všechno šlo do Německa, takže by se mohl trošičku rozkývat? Tak určitě, protože
já můžu potvrdit, že ty nálady jsou nebo se stupňují pro ten odchod z Evropské unie. Vidíme to na Itálii, vidíme to, jak se jmenoval i ty. Dokonce teď jsem viděl video, já jsem tomu nemohl uvěřit, co řekl Václav Klaus mladší v poslanecké sněmovně, kde chtěl nechat hlasovat o vypovězení Lisabonské smlouvy. Což je samo o sobě zněku nesmysl. Je to neskutečný nesmysl. Václav Klaus nechce opustit Evropskou unii a zároveň chce hlasovat pro odmítnutí její základní normy ústavy, abych tak řekl. Je to populismus. Je ústava, protože před Lisabonskou smlouvou přeci se vypracovala ústava Evropské unie, ta ale neprošla, protože z ní nikdo nesouhlasil, tak se tam udělalo pár kosmetických úprav, předhodilo se to jako Lisabonská smlouva a to se přijalo. Ano, takže ano. Vlastně, takže de facto je to ústava. Přesně tak. Tak jo. Umíš si představit, že by si chtěl zůstat v nějakém státu, nebo soustátí tady v tom případě, a nemít ústavu? Nemít foreskrift, podle kterého by si jel? Vždyť je to nesmysl. Je to nesmysl, ale nicméně pro mě bylo zásadní, nebo pro mě bylo, jak se to řekne, takový důležitý, že tam zaznělo to Lisabonská smlouva, aby povědět. No, jak to bylo myšleno, za jakým účelem a jaký to má pozadí, to já si teďko nedovedu ani, jako nechci to nějak komentovat, ale jenom, že jsem na tohle to natrefil a že i tohle to může být jeden takový, jak se to řekne, takový nakopnutí trošku já do společnosti. Já ti to vysvětlím. Trikolora mohutně ztrácí. Aha. Mohutně ztrácí. A potřebovala získat zase nějaké renomé, jak jsou euroskeptičtí, tak proto vymysleli jednu věc. Teda chytrá horákyně. Oni nechtějí, Václav Klaus mladší nedávno prohlásil, že si nedokáže představit existenci České republiky bez Evropské unie. A znáte, na druhou stranu potřebuje preference. Takže on to udělal tak, že chtěl vypovědět Lisabonskou smlouvu. I kdyby to náš parlament odsouhlasil a senát to odsouhlasil a podepsal prezident, tak to nebude vůbec žádnou váhu mít, protože my musíme nejdřív z té Evropské unie vystoupit. Jo? Ale Václav Klaus je zásadně proti vystoupení z Evropské unie, ale dokonce on je zásadně proti vypsání referenda obecného bez nějakých omezení. On je proti přímé volbě prezidenta, on je vůbec proti minimální mzdě uzákoněné, protože říká, že to ničí ekonomiku. A tento člověk s tímto postojem, aby získával hlasy, tak v parlamentu řekl takovou blbost a ještě navíc si vzal vzor ze starého římského senátu, kdy senátor Cato říkal, ostatně soudím, že Kartágo musí být zrušeno. A říkal to na každém zasedání senátu a toho se chytil Václav Klaus, že to bude navrhovat při každém zasedání sněmovny. A přitom je to naprostý nesmysl. Jo, to je to. Ale mě spíš tvůj názor člověka, který se tím zajímá, já se totiž neobávám se toho, že tohle toho ztráty důvěry v Evropskou unii, že si uvědomují v té komisi a podle známého hesla, když máme špatnou Evropu, tak víc Evropy, takže ještě přitvrdí a utáhnou ještě více šrouby a budou vyhrožovat sankcema finančníma. No tak rozhodně. To rozhodně přijde a oni k tomu budou mít úplně krásné příležitosti, protože my se přijítíme do obrovské recese celá Evropa. Ano. A oni dostanou do ruky neuvěřitelně mocný nástroj. A to jsou peníze. Oni mají Evropskou centrální banku. Která si může... Nebo v uvozovkách mají, aby si to zase někdo
neřekl, že tady povídáme nesmysly. Oni samozřejmě nemají, ale je tam obrovský vliv. Takže samozřejmě, Brusel nám ještě všem ukáže, jaký praktiky umí a jaký donucovací prostředky umí používat. To jako je, to tím, o tom já jsem naprosto přesvědčený. Na druhou stranu, kdyby ty státy, které už toho mají plný zuby, tak kdyby si řekli, dobře, vy nám budete dávat sankce, no tak my vám nebudeme dávat ty peníze, kterých se živí. Co by se no, stalo? No tak to samozřejmě, to už ale, Vladimíre, záleží na tom, jaký politiky máš v té dané členské zemi. Tak. A pokud tam máš politiky, teď jsem chtěl říct něco nevhodného, ale kteří se Bruselu klaní, jo, tak jako bohužel tam toho člověk moc nenadělá. To opravdu by museli být ve vedení státu lidi, jako je Orbán, který prostě, když řekne ne, tak ne a tečka. Ano, ano, a neustupuje. Nebo takovej Salvini, mě strašně sympatický Salvini, jo. Protože prostě ten, za čem si stojí, tak za čem si stojí a neuhybá. Jo? Ano, my tady máme jenom SPD, který si taky stojí na svých cílech a taky neuhýbá. Ty taky neuhýbají. A proto ten mainstream si na nich a ty ostatní debil bloky si z nich udělali trhací kalendář a lžou o nich. To je neskutečný. Poslední otázka. Mně se teď líbily, poslední dobou se mi hodně líbí ty návrhy SPD, co předkládají, a jak měli tu tiskovou konferenci, tak se mi i líbilo, že se postavili za tu neuvěřitelnou sviňárnu s tím Koněvem, s tou sochou maršála Koněva. Líbilo se mi i, že oni přicházejí s konstruktivními návrhy na pomoc, řekněme, i obyčejným lidem, i malým podnikatelům. Takže jako je vidět, že SPD fakt jako pracuje, a opravdu teda jsem velice příjemně překvapen. Teď nedávno, úplně poslední, nedávno, ale možná se k tomu vrátím ještě u přestávce, KSČM prohlásilo, a všude to bylo v novinách mainstreamu, protože to je vládní strana koaliční, že by zrušilo financování od státu neziskovky, politické neziskovky. Ano. Ale že už před rokem tento návrh, přesně tento návrh, obdoba amerického zákonu FARA, tam dali SPD, který chtěli, aby se nejenom zrušili ty, ale především, když už se nezrušejí financování, aby se zveřejnili jenom toky peněz, odkud jsou placení, abychom věděli. A vláda to nedala, dala odmítavé stanovisko, to znamená, že se to ani ve sněmovně neprojednávalo. Ale teď, když to tam dají komunisti, tak se o tom všude píše. Ale že to ukradli po roce, ten návrh SPD, to už nikdo neřekne. To jsou prostě tyhle ty politické hry, které ty strany mezi sebou hrajou. Nicméně tady je jeden obrovský problém, co se týče s těma politickýma neziskovými organizacemi. My máme v republice spoustu neziskových organizací, spíš takových lokálních, které vlastně aktivně pomáhají lidem, třeba tělesně postiženým, nebo důchodcům, nebo já nevím, patří mezi ně i co se starají o památky. Jistě. A tak dále. A to jsou opravdu neziskovky, které pracují a které jedou. Jsou i neziskovky působící ve zdravotnictví a tak dále a tak dále. Problém je ale ten, že oni vlastně dobrovolně vstoupili a nechali se zaštítit pod ty obrovský velký neziskovky, ty politický, aha, právě jako třeba Člověk v tísni, největší a vůbec nejhorší a nejkriminálnější neziskovka, která tady vůbec je, Člověk v tísni. Ano, to si můžeme někdy povyprávět o tom, jak
ty toky peněz, kde co kde mají, jo, a můžeme, tak dále. Můžeme. To je neuvěřitelný, to je chobotnice jako blázen a bohužel nezničitelná. Pokud se nezničí z politického rozhodnutí, tak je prostě nezničitelná tahle ta zločinecká organizace Člověk v tísni. A ono stačí třeba to, co předvádějí v Duchcově, kdy tam mají nějaký centrum sociální a tam jsou, řekněme, působí jakože vyškolený vysokoškolačky mladý. Jo, já se nechci nikoho dotknout, ale to, co jsem slyšel, ta jejich praxe, kdy oni přijdou do sociálně slabé rodiny a jediný, co dokážou, tak přijít těm lidem, kteří jsou opravdu v nouzi, tak buď si tady uděláte pořádek, nebo vám necháme sebrat vaše děti. No tak to je teda jako vrchol drzosti. Plus teda tam samozřejmě jsou obrovský podvody, oni mají tam ten program takovej počítačovej a do toho zapisujou samozřejmě, nebo musí tam dělat, že jo, databáze lidí, těch sociálně slabých lidí, který navštívili, co pro ně udělali a tak dále a tak dále. Prostě výkazy. No a oni na základě těch výkazů, těch počtu lidí, tak dostávají státní dotace, že jo. Mm-hmm. A nemusím říkat dvakrát, kam mířím, jo. Drtivá většina těch lidí jsou smyšlený, neexistující lidi, na kterých oni berou dotace. A to je jenom Duchcov. Mm-hmm. Jo, to potom se ještě můžeme bavit o Karlových Varech, kde měli otevřít další sociální centrum. Dostali na to peníze od státu, to centrum potom neotevřeli. Lidem, kteří tam měli nastoupit a měli je na to školit v Praze, tak po 3 měsících jim řekli prostě, že buď zůstanou v Praze a půjdou na jinou práci, nebo prostě, že můžou skončit. No šílený, šílený, šílený. Ano, je to největší podvod, je to tunel na prachy. To je obrovský podvod. Hmm. A takovýhle podvodníci, takováhle kriminální organizace, prostě bohužel pod sebe spolkla tyhle ty malí a proto je pro politiky tak těžký říct, my je zrušíme, protože samozřejmě, tam se musí dávat pozor na to, aby se s tím, aby to nestáhlo i tyhle ty malí. Ne, tam se říká politické neziskovky. Politické. Teď je zase otázka, kdo určí, která ta neziskovka je skutečně politická, která není, že jo? To se musí prostě důkladně a detailně propracovat. Zdenku, my se budeme povídat a teď si dáme do 4:15 přestávku, jo? Dobře, tak jo. Tak a potom si budeme povídat, protože jsme začali později, tak si to protáhneme, o to později skončíme. Takže jo, já se budu těšit po přestávce. Dobře, Vladimír, taky. Tak Zdenku, slyšíme se? Už jsme po přestávce? Ano, ano, slyšíme se, Vladimíre, jsem tady. Ještě jednou dobrý večer ti přeju. Dobrý večer přeju, Vladimíre, tobě do rádia i našim posluchačům. Tak vážení přátelé, vy můžete Zdenkovi volat i na telefon 731 720 756 a já teď, abychom to stihli co nejvíc, vemu hned dotazy nebo SMSky. Takže, dobrý večer pánové, je pravda, že Němci namísto, aby přemýšleli o potrestání Merkelové, ji podporují? Ptá se Pepa z Liberce. Ano. My jsme o tom už mluvili, ano. A samozřejmě ta podpora jí tady neuvěřitelně opět stoupla. Já se tě k tomu ještě zeptám na další věc. Vystupuje ona na veřejnosti někde v televizi? Pořád má projevy. Ale velice často. A samozřejmě ona je v té roli, jenom aby to posluchači pochopili. Ona se mediálně staví teď do role takový tý muty Merkel, jo, mama Merkel, kdy ona svýma projevama vlastně motivuje lidi, říká jim, že to zvládneme, že dělají dobře a že musí být silní a musí se navzájem pomáhat a hlavně solidaritu. No a samozřejmě většina Němců, protože většina Němců je dobře situovaných, nemají problémy, tak na tohle to zatím slyší a bohužel teda ona si tímhletím získává zpátky ty svoje ztracené politické body. Mm-hmm.
Nebylo vidět, jak je na tom zdravotně, jestli se pořád ještě klepe? Ne, neklepe se. Co jsem viděl, ty její vlastně televizní vystoupení, tak ani v jednom se neklepala. Takže bys ji z toho možná dostali pryč. No. Koronu taky nemá, takže Na rozdíl od Borise Johnsona. Ano, Boris Johnson, co jsem četl zprávy, tak leží na jednotce intenzivní péče. Ano. A správně to nazvala Moni Piloni, ta řekla, ten taky chtěl promořovat a jak dopad. Takže no, asi tak, no. Ono, já tam vidím ještě, teďka budu konspirovat, ještě jinou věc. On Boris Johnson, tím leží hrozně moc v žaludku té Evropské unii, protože to, co udělal, a ještě navíc pohrozil, že ty vyjednávání budou Evropská unie šponovat co nejvíc, takže taky nedostanou vůbec nic. Jo, že zkrátka odejdou a vykašlou se na ně. Tak doví, jestli to nebylo cílené právě na něj. To se můžeme domýšlet. Říkám, to je konspirace. No. Tak. Ale ono se toho teď děje spousta prapodivného, o čem bychom mohli dlouhosáhle diskutovat. Například, co se týče církví, tak já mám jednu takovou zajímavou věc. Tady jedna taková společnost katolická, nebo patřící ke katolické církvi, tak oni podali žalobu na to, že jim zakázali o Velikonocích ty mše v kostelích. Samozřejmě oni operovali tím, že na jednu stranu lidi můžou chodit nakupovat a mačkat se v obchoďácích, a to se tady nebavíme teď jenom o potravinách, tak jak to je v České republice, ale tady se bavíme i o různých Hornbachách a Bauhausech a Baumaxech. To tady všechno zůstalo otevřené, to tady všechno jede. Že tedy samozřejmě tady ta benevolence, když jde o komerci, tak je, ale když jde o, řekněme, takovou tu duševní zdraví, tak prostě je to lidem jako zapíráno. No. Ten soud, včera byl rozsudek, ten soud samozřejmě tedy bohužel prohráli. Já říkám bohužel, protože já samozřejmě jsem pro dodržování striktních pravidel, ale pokud oni tam vlastně navrhovali to, že by tam v lavici seděli, ta lavice má, nevím, kolik, 12 metrů nebo 10 metrů, nevím, prostě jsou obrovský, tam seděli dva lidi od sebe, navíc jak třeba 3 metry za sebou, tak si myslím, že by to nebylo tak tragický. Ale tady zase můžu konspirovat trošku já. Může, na mě to působí zase dojem, co se týče katolické církve, že toho využili nebo zneužili k tomu, aby jim šlápli právě pěkně zase na krk. Jo? Takže těch témat je spousta, co se teď děje. Další věc z tohoto ranku. Jestli se nepletu, možná se pletu, ale někde jsem zaslechl, že by měl co nejdřív začít Ramadán, muslimský měsíc. A ten Ramadán se vyznačuje tím, že ti muslimové většinu času přes den tráví v mešitách. Bylo by zajímavé zjistit, jestli bude platit ten zákaz toho shromažďování, stejně jako v křesťanských kostelech, protože se nejedná jenom o katolickou, ale i o protestanty. Tak, ale i pravoslavné má Německo. Ano, tak ano. O všech křesťanských kostelech se to jedná, zákaz těch mší velikonočních. Tak by mě potom zajímalo, a mohl by si to tam na to dát pozor, až ten určitě Ramadán vypukne, jestli se taky nebudou smět ti migranti z těch mešitách scházet. Já už jsem někdy četl, že na to kašlo, že tam zkrátka budou a hotovo. Já si tohleto pohlídám, podívám se po vysílání, kdy tady ten Ramadán, nebo kdy ten Ramadán začíná. No. A samozřejmě, že pokud oni by se scházeli tajně nebo tak,
tak to se bude zjišťovat hůř, ale podle mýho oni by se zachovali podobně, si myslím, jako právě ta katolická církev, že by taky třeba podali žalobu. A tam už by to bylo zajímavé, jak by rozhodly soudy. Ale já si myslím ještě jedna věc, oni by mohli podat žalobu, ale oni by tam zkrátka chodili a na nějaké nařízení by kašlali. Je to tak, no. Zaměřím se na to a budu to Ještě jeden dotaz. Já jsem si taky, když si přečet takový zajímavý článek a ptám se tě, jestli o tom nevíš něco víc. Proč všichni migranti chtějí do Německa? Když například ve Švédsku, ale i ve Francii, v Dánsku, mají vyšší dávky nežli v Německu. Ale přesto všichni chtějí do Německa. Není to zděnku tím, že Německo jako snad jediný stát v Evropské unii, a teď bych se nerad mýlil, ale myslím, že to je jediný stát, má zákon o tom, že při určitém počtu těch migrantů, muslimů na určitém místě, mají právo zakládat muslimské obce, dostávají šílené peníze z Evropy. To dostávají, ano. A tím pádem oni mohou, jsou oficiální organizace, ta muslimská obec, která má už právo zasahovat do správních řízení chodů města a obce. Není to tak? Ptám se ti, jestli o tom nevíš něco víc? Tak Německo je, co se týče dotování těch náboženských spolků a obcí, opravdu velice štědré. Tady se dotují ty modlitebny, nebo ty, ne modlitebny, ale ty spolky měsíčně až 50 000 eurama. Měsíčně. Což jde ze státní kasy. Je to tuším při počtu 5 000 členů, pokud doloží. A proto tady je to pravda, že ta benevolence je úplně z těch států nejvyšší, co se týče tohohle z toho v Evropě. Takže je možný, že hlavně i tady proto sem jdou. A ono v roce 2015, vlastně, když byl sem ten obrovský přísun těch migrantů, tak i prosákly informace na veřejnost, že vlastně, když dostali některý, takhle, když nedostali azyl, nebo jim ten nárok nebyl jako přiřknut, tak se o ně postarali právě tyhle ty různý islámský náboženský komunity a spolky. Takže oni tady mají takzvaný dvojí jištění. Ano, přesně tak. Takže se potom nemůžeme divit, že chtějí ti migranti co nejvíc se dostat právě do toho Německa. Tak jdeme dál. Zdravím do studia. Jakou známku byste, pane Chytro, dal naší vládě při řešení koronavirové pandémie? To je otázka jedna a pak potom dám druhou od paní Hany z Jižních Čech. Tak já bych dal za 3, protože já plně souhlasím a podporuji ty nařízení, které vláda dala, co se týče povinností nosit roušky a těch opatření, aby se lidi nezdružovali a tak dále. Ale na druhou stranu teď, když čtu stále častěji ty zprávy o tom, jak vláda nakupuje, já nevím, roušky tamhle od Američanů a různý věci tamhle od někud jinut a vlastně kašle na české firmy, tak tam ta známka teda u mě jako padá trošku dolů. Tak já jsem předtím, než otevřeli ty hobby obchody, jak oni říkali, tak jsem jim dával 2, ale teď já považuji ty otevření těchto hobby, nebo Baumamsu, já nevím, jak se to všechno jmenuje, tyhle ty obchodňáky, tak to považuji za chybu. A proto z tu 2 jsem to ponížil na tu 3. A ta 2 byla právě proto, že ty opatření věděli dopředu a neudělali žádné opatření. A to máš pravdu,
že se kupují přístroje z Ameriky, ze Spojených států a dost draze roušky a další zdravotnický materiál z Číny. A přitom jsem nedávno četl včera, myslím, že nabízeli české firmy výrobu roušek a respirátorů a že na to vláda nereagovala. Vůbec na to ty odpovědní pracovníci nereflektovali. Takže to je chyba. Ano. Víte, mě ještě jedna důležitá věc, velice důležitá věc, u české vlády mrzí. Oni furt říkají, že nejsou peníze a nemají peníze a já nevím, co všechno, ale kdyby chtěli, tak ty peníze mít budou. Protože tady například v Německu dostali na 3 měsíce podnikatele, i ti malí teďkon myslím, dostali pomoc. Lidi tady dostávají pomoc, co se týče, když přišli o práci, jo, nebo tak. A ta pomoc není to úplný standard, jako by dostávali, když by fungovali, ale pokryje jim to ty náklady nejenom na to, aby teda mohli například zaplatit nájem nebo služby, elektřinu a nevím co všecko, ale pomůže jim to vlastně, aby i k tomu, aby oni mohli nějakým způsobem jako přežít. Jo, já třeba uvedu příklad. Můj kamarád, který je taxikář, tak on dělá jako v Čechách něco jako OSVČ a on dostal na 3 měsíce z té pomoci 9 000 euro. Protože on musí platit za auto, že jo, svoje ten leasing a různý ty pojištění a tak, musí platit nájem a tak dále. A samozřejmě ta žádost toho vyřízení trvala 3 dny. 3. den dostal peníze na účet. V České republice prostě se říká, že peníze nejsou a že se lidem prostě nemůže pomoct a že se dá tamhle 15 tisíc OSVČ a to, jako já jsem přesvědčený o tom, že je to málo a že se to prostě dělá, jak se to říká, že prostě se zase berou lidi zbytečně až moc u pusy. Mně se třeba líbilo to, co říkal pan Okamura, kde by sehnal, tuším, 100 milionů korun, jestli se nemýlím. Jo, takže já jako tohleto, to jsou věci, které já hodně kritizuju. A taky se mi nelíbí, že spousta lidí nadává teďkon na podnikatele a na OSVČ, že co by měli co chtít, že si měli nechat našetřit a tak dále. Jo, ale já sám vím, že třeba mít takovou standardní hospodu někde na vesnici je každodenní boj finanční o přežití. Ano. A prostě když se to zavře, tak ten člověk je úplně v háji. Jo, takže tohleto je taky jeden z bodů, který jako dávám tu známku dolů vládě. Jinak oni už to zvedla. Zvedli to na 25 tisíc těm jako ta podpora. A je to na měsíc nebo na celý období 3 měsíců nebo na jak dlouho? Myslím si, že to je na celý období. No, takže. Takže no. Uvidíme. Uvidíme. Druhá otázka nebo druhá část, paní Hany, co říkáš na to, že zaznívají hlasy na vystoupení z Evropské unie nebo návrat před Lisabonskou smlouvu, jak to navrhuje Klaus? My jsme si tady jasně řekli, že ten návrh pana Václava Klause mladšího je nesmysl, protože to nejde. To je to samé, jako kdyby někdo chtěl, řeknu příklad, kdyby někdo chtěl být manželství a zároveň by chtěl, aby se zrušila předmanželská smlouva. Návrat k Maastrichtu je nesmysl. No přesně to, tak. To je to, oni by na to stejně nikdy ani nepřistoupili. No, jo, takže jako tady jsou 2 možnosti. Buď to prostě odejít, anebo zůstat. Přesně tak. A já jsem samozřejmě pro odchod. Od začátku pro odchod, jednoznačně. Protože z Unie nic dobrýho nepřijde. Prostě nepřijde. Nepřijde, přesně tak. Další otázka. Dobrý večer. Neznamená odsouzení V4 Slovensko
za migraci jen přípravu na další odsouzení, aby mohly být tak být zpřísněny, aby mohly být pak zpřísněny ty odsouzení nebo ta migrace, ptá se Láďa z Prahy. Já to docela nerozumím, ale jestli to není jenom příprava, to ten odsuzující rozsudek za tu nepřijetí té V4, teda ono V4 to nebyla, ona to byla teďka bez Polska. Tak to ne, bez Slovenska. Teda bez Slovenska. Ano, protože Slováci podali žalobu. Je za prvý. A za druhý Slováci, tuším, tam vzali nějakých 5 nebo 7 lidí, nebo kolik to já tenkrát bylo. Tak, aby se vlk nažral, jako zůstala celá. Takže tam to bylo tak léc, no. Ale tak jasně, tak tohle Evropská unie přeci dlouhodobě ukazuje svoji sílu vlastně na státech, který se jí vysloveně nepodvolí. Tak, a to není jenom v otázce migrace. Zdenku, máme tady další telefonát. Já ho teď ano. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal. Ahoj, Zdeňo. Tady je Karel z Berlína. Ahoj. Zdravím tě. Hlavně vás, pane Kapal, zdravím. Mám takové taky zdravím. My jsme tam mluvili o těch, on říkal, jak říkal, 9000 euro. Ono to zní jako hromada peněz. Ty jsi mluvil o taxikářovi, můj kamarád, tady soused, nebo soused, jak by se u nás řekl na Moravě, má restauraci a tam je to trošičku jiné, že on má restauraci tady v té Nobel čtvrti Prenzlauberg a nájem je tam 3-4 tisíc, on platí 4-5 tisíc za měsíc plus pro zaměstnance. A ta částka je na 3 měsíce, takže ono to taky není žádná sranda, že jo? Ale aspoň něco málo, řekněme tak, to jako beru. V tomto směru, protože v Čechách vidím, že to bude asi kritičtější. Ale ještě taková drobnost, vy jste tam mluvili o tom korona, já nevím, jestli jste to tady říkal, jak se chovají Němci, já vidím to město v podstatě prázdné, ty jezdíš ráno, večer, moje paní to říká taky, že ráno je to hrůza, jak je to zaplněné, ale měli takovou drobnost. Němci se v podstatě, dá se říct, drží. Já nevím, jestli jste to zachytili někdo, ale minulý pátek tady křesťanský kostely a muslimáci se dohodli, že vyjádří nějakou solidaritu, že budou zvonit ve 12 hodin a ten druhý vyleze na minaret a bude křičet. Ano, pak ukazovali, jsem se díval na video, u křesťanských kostelů ani noha, protože dodržovali zákaz vycházení, že jo, a srocování. Za to u toho muslimáka, když křičel, tak tam bylo asi 300-400 lidí se tam sledlo před tu mašitu. Kolem jezdili policajti a dívali se, že někde nahoře asi lítá slon, nebo něco v tom smyslu, že si jen jich nevšímali. Takže tam stálo 300-400 muslimáků před mešitu a oni doslova do písmene řekli, že ne policie řekla, že se mají rozejít, ale ten imán musel mluvit s těma dotyčnýma a říct, ať jdu domů. A z toho pro mě vychází jedno. Tady, no, skončí ta karanténa skončí nejpozdě 24. dubna, protože 24. dubna začíná Ramadán. To je moje, na to vsadím 100 euro, protože jinak to nedopadne tady. Jinak by tady asi bylo bouře, řekněme tak. No a co se týká Evropské unie, to jste přesně řekli, že pro mě je to taky chcípající kobila a oni si teď pod tím, že se lidi zajímá o tu koronu, jenom korona, to je pro mě úplně hysterie, už to už je pandemie. To je strašný, v těch médiích to furt, to hrůza, tam není nic jiného. Přesně. V německých. Přesně. To už není ani hysterie, to už je paranoia pro mě osobně, co se tu s tím děje, od rána do večera. Ano. A oni si tam odsouhlasili zákon, jak jste říkal, ten Green Deal, to je katastrofa. Potom různé, jako, že můžu nějaký plán na podporu demokracie, takové nesmysly. Ale teď se snaží se zachránit tím, že chcou dát 500 milionů euro na podporu těch nejvíce postižených zemí, to znamená Španělská Itálie, takové jsem někde podchytil. Mm-hmm. Ale nebudu to žádné takzvané korona bonds, ale nějaké asi kredity zvolit. Takže se snaží půjčky, zalít. Půjčky, regulární půjčky. Ano. No přesně, aby ty země ještě víc zadlužili a dopadne to vlastně jak s Řeckem, že Řecko nemůže být první s prominutím. A no, Karle, takže prosím tě, jestli můžu já dotaz na tebe. Ty jsi v Prenzlauberg, to je taková lepší čtvrť, řekněme, já jsem ve Vedy. Tam jsou ty ulice vyprázdněny, jo? No řekněme takto, já bývám tady, dá se říct to ještě Wedding, ale já se dívám do Mava Parku, jestli ti to něco říká, jo? No jasně.
A v nedělu jsme se tady procházeli a lidi to v podstatě dodržovali. Oni teda sedí, ale jsou mezi nimi třeba 3-4 metry rozestupy, ono se nesmí tady sedět, ale samozřejmě určitá skupina lidí, těch zlaťáčky, jak já říkám, nebo ti platinoví, protože jsou dražší než zlato, ti platinoví se tady pohybovalo asi 10-20 lidí, takových těch černých, ti mohli, a když tam byla policie. Přesně jako ti muslimáci u té mešity. Takže, ale jinak je to takové, jak vymetené to město tady, dá se říct, to je To by si měl být, Karle, ve weddingu. Včera ti říkám, to byla katastrofa, to bylo úplně narvaný ulice tady, ale úplně, jo, a ráno i odpoledne i večer to si se nehnul mezi těma lidma. To bylo šílené. Já to říkám, to asi záleží na tom, co je to za druh lidí, no, řekněme tak. No, oni to nedodržují ti dotyční a já to vidím tak, že to skončí se začátkem Ramadánu, protože tady asi by byly občanská válka nebo něco v tom smyslu. Takže to se ještě, až začne Ramadán, tak to určitě se o tom budeme bavit. Takže díky, pánové. Mějte se, já zase nechci vás zdržovat. Díky za pořad a hlavně pěkné Velikonoce. Taky hezky Velikonoce. Mějte se. Ahoj. Taky ahoj. Tak já vemu další SMS-ku. Dobrý večer, Zdeňku. A pane Kapal, nerozumím jedné věci. Říkáte, že zrušení Lisabonské smlouvy je nesmysl. Pokud vím, Evropská unie byla založena roku 1993. Lisabonská smlouva vstoupila v platnost 2009. Před 16 let tedy EU nebyla, ptá se Jiří Neuberg. Právě tu program Trikolory a pane Kapal říká ty věci, které jsou s tím, co právě tu v rozporu. Hezký večer. Pane Neuberg, to byste nebyl ani vy, abyste si u toho, co povídám, neotevřel počítač. Já vám jenom říkám to, co se mluví, co pan Klaus mladší říká veřejně a píše ve svých článcích. A to je pravda. To za prvé. Za druhý, když už jste si otevřel ten počítač, tak Evropská unie vznikla jako Evropské společenství uhlí a oceli. Pak všechny další EHS už byly následné organizace, které přebíraly ty základní teze. Evropskou unii jako takovou, když se zakládala, tak je to knížka, to si najděte na internetu, že Evropskou unii zakládali nacističtí ideologové, tak tam v podstatě byly smlouvy, které byly jiné. Tam byla Maastrichtská smlouva a předtím byly smlouvy, které platily celých těch 16 let, ještě platily od doby EHS. A jestli víte, tak tam byla Evropská unie tehdy jenom sedmičlenná a to byly přesně těch 7 členů bývalého Evropského hospodářského společenství. A ty se řídili tou smlouvou. Pak teprve přišla Maastrichtská smlouva, na jejím základě se přijímali další a další členové. A pak teprve chtěli udělat Evropskou ústavu, kterou Irové a Holanděni odmítli v referendu. To ještě byla jakž takž demokracie, takže ta šla do kelu. Takže ji o několik tisíc stran rozšířili, aby to nikdo nestačil přečíst. Dali tomu název Lisabonská smlouva a to se potom odsouhlasilo. Takže, jestli k tomu něco, Zdenku, máš ještě? No, jenomže, kdyby se vypověděla Lisabonská smlouva, tak by to stejně znamenalo de facto odchod z Evropské unie, protože Brusel by nikdy nedovolil zůstat nám v Unii bez Lisabonské smlouvy, bez této ústavy. Ale ono to prostě nejde. To by nedovolil. Ale ono to ani nejde. Ono to nejde. Kdyby si náš parlament, to znamená jak sněmovna, tak senát, odsouhlasili, že odstupují od Lisabonské smlouvy, tak by se jim Evropské komise a Evropská vůbec unie vysmála. To je nesmysl, to je to samé, jako kdyby dneska někdo chtěl odstoupit od ústavy České republiky, protože se mu nelíbí některé body. Je to populismus. Je to tak. A pane Neuberku,
vy nevíte všechno. A já nemám právo všechno, co vím, říci, protože jsem nedostal povolení. A takže na základě toho, co vím a nemůžu říct, protože já sliby vždycky plním, tak vím, že to je čirý a jediný populismus. Řeknu jedinou věc. Václav Klaus mladší prohlásil, a to bylo veřejně někde, nebo to psal, že si nedovede představit Českou republiku bez Evropské unie, a to též řekl jeden z velkých euroskeptiků, Václav Klaus starší. Taky jsem to někde četl. Tak jdeme. To mě vždycky může. Jdeme dál. Pane Chytro, nakolik jsou podle vás německá čísla o smrtnosti od počátku sfalšovaná? To mohou mít kapacitu a úroveň zdravotnictví, jakou chtějí. U těch nejnáchylnějších to nejde zastavit, pokud dosud není lék. Ty německá čísla jsou od počátku docela k smíchu. Pokud to někdo déle sleduje, nemyslíte? To jim to Němci žerou. Zdravím, Petr z Dětkasu. Já zdravím taky pana Petra a ano, Němci jim to opravdu žerou. Většina. Většina jim to opravdu, jak říkáte, cituji, žere. A samozřejmě já se bavím i s lidmi, kteří mají jiný názory, kteří jsou toho názoru, že ty čísla jsou samozřejmě zkreslený. My jsme se bavili o těch důvodech, proč ty čísla jsou zkreslený a tak dále a tak dále. To už nebudeme opakovat, ale je to tak. Skutečně většina Němců věří tomu, co slyší v televizi. A teď, pozor, teď díky tomu, že spousta Němců ještě zůstává doma a spousta Němců vlastně nedělá nic jiného, než čučí na tu bednu, mají zapnutý to NTV, to je něco jako ČT24 u nás, jo, a další tyhle ty různý programy, kde neslyší nic jiného, než jenom korona, no tak samozřejmě tamto ten jejich úsudek je tím tak silně ovlivněný, že oni opravdu věří tomu všemu, co v té televizi řeknou. To je pořád dokola. Je to, tady, je to jako u nás, že hodně lidí, je to vidět i na volbách, věří tomu mainstreamu, který lže, ale lžou každá státní televize, protože si musí ten režim udržet. Co si budem povídat? Tak já mám další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, Standa z České Budějovice. Zdravím pana Chytru, přeju vám pěkný velikonoce, jak to nejvíc jde. A já se chci vytat, už toho koronaviru bylo dost. Já totiž jakoby přemýšlím o tom, jestli by bylo reální, kdyby v týhletým stavu, jakým je Evropa, byly ještě jakoby vyslyšeny ty nároky i LGBT komunity na ten na tu smlouvu istanbulskou, jestli to neprotlačí po tajmu, aby se to nedozvíme jako hotovou věc. Jestli tady o tom něco má. Jo, a budu poslouchat v rádiu. Děkuju. Jo, jo. A mějte se fajn, pánové. Naschle. Taky se mějte, díky za dotaz, naschle. Si, Vladimíre, dovolíš, já na tohle to velice rád. Jo. To, co předvádí teďkon LGBT lobby politická, ty neziskovky, je naprosto něco neuvěřitelného. Oni se samozřejmě snažili teď protlačit přímo na vládu. Nějak se jim tam vládě se dostal bod o zrušení jednoho paragrafu, který by de facto vlastně dal úplně stejný práva homosexuálům v tom partnerství, jako mají ti heterosexuální páry v manželství. Akorát by se to nemenovalo manželství, ale ty práva adopce dětí a prostě všechno s tím spojené, tak to by nabyly. Protože jim se nepovedlo protlačit manželství pro všechny, tak to zkouší tímhle s tím způsobem. Tam je to ještě, tam to má ještě to pozadí, že na Praze 5 ležela jedna žaloba, zase týkající se, tuším, osvojení dítěte, to šlo přes soud až k ústavnímu soudu. Oni to oni furt zkouší dokola, tlačí jakýmkoliv způsobem, tak, jak to udělali třeba v Rakousku, že i přesto, že parlament, vláda prostě zamítli, tak šup na ústavní soud, tam si to protlačili, tak zkouší to i tady. Samozřejmě teďkon další
od Smefer další taková vyvolaná akce, najednou tvrdí, že manželství musí být uzákoněný těm homosexuálům a lesbám proto, protože když jsou roztržení v jiných státech, tak při té koronakrizi nemají nárok na to být spolu a jim upírá do tohle právo a kde si cosi. Je to další obrovská lež, je to další obrovská lež, protože to právo na to, já to řeknu srozumitelně pro posluchače, být spolu v tom jednom státě, třeba v České republice, když je jeden Čech a ten druhý, já nevím, třeba Němec, nebo to je jedno odkud, tak to právo jim zaručuje evropský zákon a na to upravený i česká legislativa na to upravená. Takže tohleto právo už dávno tady je, vůbec není možný ani, není možný, aby k takovýmhle věcem nebo k takovýhle situaci samozřejmě došlo a každý, kdo v podstatě si přečte, je toho na internetu, ty informace jsou krásně rychle k dosažení, tak zjistí, že v podstatě to, co teďkon tady zase rozběhlo, jsme fér s paní Horákovou za šikanózní další akci vůči společnosti, tak je holý a hloupý nesmysl. Já bych jenom dodal pro posluchače, že aby se schválila Lisabonská smlouva v České republice, tak to musí projít parlamentem. A protože parlament, teďka víme o tom, že ve středu zasedal od rána až do 3 hodin do noci, do 2. rána v podstatě, takže si myslím, že má tolik věcí na řešení, že zatím tam ani v pořadu na další schůze sněmovny Lisabonská smlouva, nebo pardon, Istanbulská úmluva není zařazena. Ale bez schválení parlamentem, tedy jak senátem, tedy jak sněmovnou, tak senátem, to nemůže být přijato jako platné. A podpis prezidenta by tam musel ještě být. Tak a já k tomu ještě dodám jenom poslední věc. Vláda ani parlament se rozhodně teď nebudou Istanbulskou úmluvou zabývat. Za prvý vědí, že to určitý skupiny a spolky hlídají. A za druhý, vláda k tomu, o čem já jsem mluvil, k tomu zrušení toho paragrafu z občanského zákoníka, tak k tomu se vláda postavila okamžitě zamítavě. Jo? Prostě nedoporučili to tomu ústavnímu soudu zrušit. Takže tady zafungovala, řekněme, tak zafungoval ještě zdravý rozum. Ale je to, podle mýho názoru, je to díky tomu, že prostě vláda ani parlament teď vůbec nemají náladu ani chuť se zaobírat nějakýma nesmyslnýma požadavkama nějakých takovýchhle LGBT nebo feministických genderových lobby. Tak mám tady krátký výstižný dopad. Pracují migranti? Ptá se Eva Divišová. Tak já jsem tady narazil na výzvy a na nějaký články, kde teda bylo psáno, že migranti by měli pomáhat, řekněme, třeba v zemědělství nebo v těch odvětvích, kde teďkon prostě ti lidé chybí, ale jestli fakticky pracují, tak to těžko říct, protože já žádný takový zprávy jako vůbec nemám a že by někde byli hodně aktivní nebo akční ti takzvaní uprchlíci, tak o tom jsem se taky nikde nic nedozvěděl. Já taky jsem nikdy neviděl žádná. Viděl jsem pár videí, jak nějaký ti migranti se pokouší pracovat, ale je to něco hroznýho. Já si dokonce myslím, že to je schválně natočený, že jsou to herci, protože takhle tupej nemůže být normální člověk. Ale myslím si, to většinou to aspoň ty muslimové přece budou pracovat. Na to mají otroky, káfiry. A káfirem je každý nemuslim. To znamená, všichni, kdo nejsou muslimové, jsou povinni na ně pracovat. Tak to chtěl Allah. A jestliže jim vláda, třeba Německa, tady tam dělá bene, nebo jiné vlády v Evropě, tak oni za to nejsou vděční,
protože jim to té vládě to zařídil Allah. Takže s vděčností u těch lidí nemůžeme vůbec počítat s vděčností. Tak, tady nás Martin z Prahy opravil, protože SPD má nastínilo plán, jak ušetřit 100 miliard, ne milionů, 100 miliard. 100 miliard, já jsem si nebyl jistý, jestli to byly miliony ne, miliard, nebo miliardy. Miliard, jo, miliard. Ano, ano. A no. To je právě to, co se mi strašně líbilo. Jako, jo. No jistě, protože vem si jenom, na letošní rok má mít neziskové organizace, politické neziskové organizace 14 miliard. Jako na co? Na, no, co? Na činnost. Na činnost to je, no. Takhle, tam nebylo napsané politické, tam bylo napsáno neziskové organizace. Takže do těch neziskových organizací tam samozřejmě jsou začleněni třeba dobrovolní hasiči nebo další takové to spolky, které nedělají politiku. Ale hlavní, a to všichni víme, myslím, že do kasy člověka v tísni by mělo připlout ze státního rozpočtu asi 3 miliardy až 3,5 miliardy korun. Jo, takže... Jenom Vladimíre, jestli dovolíš, Člověk v tísni, já jsem se díval na jejich výroční zprávu z roku 2018, víš, co mě tam zaujalo? Tam zaujalo to, že oni tam měli vypsané platy, jo, třeba za rok, jo, třeba 26 tisíc a tak, prostě hrozně nízký, ale osobní ohodnocení, ano. Tam bylo třeba 30 milionů korun, To byly prostě čísla úplně neuvěřitelné. Ano. Takže osobní ohodnocení, takhle osobní, se to dělá. Ano, takhle se to dělá, osobní nebo, ohodnocení. Pardon, ne osobní ohodnocení, osobní náklady. Náklady, jo, přesně. Jo, řečeno. Přesně. Ale, takže on žije z 26 tisíc, ale 30 milionů, příklad, teda ono to může být jinak, ale 30 milionů má náklady na to, aby vůbec mohl za těch 26 tisíc žít. Ano, ano, přesně tak, takže takhle se to dělá. Jasně. Takže ten dotaz. Dobře, že pánové a posluchači, pod rouškou koronašílenství se děje spousta věcí. Zinku, máte nějaké nové informace ohledně kauzy Valderode a ratifikaci Istanbulské úmluvy o Istanbulské zdraví Martin Prahy? O té jsme hovořili, ale máš nějaké nové informace o kauze Valderode, já ne? Ne, teďko nic. Já se ani do archivu nedostanu, protože je to všechno pozavírané, takže nemám. A k ratifikaci Istanbulské úmluvy jsme se vyjadřovali. Takže... Ono, teď se vrátím k té kauze Valderode. Ono to město Trutnov, nebo Turnov, já si ty dvě města pletu, Turnov, tak ono to dalo k nejvyššímu správnímu soudu a já jsem se nikde nedočet, že by byl vynešen rozsudek. Zatím jsem se já to nedočet. Já si myslím, že ještě nebyl. No, právě. Ještě nebyl. No, takže to bychom se dověděli, protože už je připravená, jak jsme o tom hovořili s Tomem Okamurou před časem, když to bylo aktuální, tak dnes už je připravená ústavní stížnost na toto rozhodnutí a to v případě, kdyby i ten nejvyšší správní soud uznal oprávněnost toho nacistického Valderodeho na ty majetky, takže by se to podalo k ústavnímu soudu. Jo, já říkám možná, že asi mají nějaký jiný důležitější práce, nevím. Zatím si myslím, že rozsudek nebyl vynešený. Tak mám tady další dotaz od posluchače Jaroslava. Dobrý večer, pánové. Zajímalo by mě, jakým způsobem tráví večery migranti v Berlíně. Jsou zalezlí a nebo dělají po ulicích brajgl? Otázka jedna a druhá. Pane Chytro, vy jste říkal, že tam byl nějaký Turek a že byl opilý s flaškou piva v ruce, ale nezakazuje jim Allah alkohol? Píše Jaroslav. To je otázka, kterou já dostávám docela často. Tak i když jim to, třeba Allah zakazuje, tak oni mají takovou jednu, řekněme, úžasnou vlastnost. A to je, všechno, co se jim hodí, si nějak omluvit nebo se na něco vymluvit. Hmm. Takže ono jako tohleto není, řekněme, pravidlo úplný. Že by tady
že by tady jako, řekněme, dodržovali všechny ty pravidla. Tak jako asi většina, jo, ale najde se i takovej, hlavně mezi těma mladejma a mladistvejma, hodně velký počet, který na to jako nekladou důraz. No. No ale ten první část otázka, co večer, jsou tam vidět nebo jsou zalezlí? Nedělají, oni moc rádi dělají brajgl večer. Tak oni dělají brajgl večer, ale dělají ho, aspoň co já mám tady vedle v tom baráku je, tak oni ho dělají spíš jako doma. No. Já po večerech venku nechodím, takže nedokážu přesně říct, ale nepředpokládám, že by jako cábrovali, protože oni ani nemají důvod. Oni jsou sociálně, ten sociální život je teďkon prostě pase. Jo, ty jejich šíšabary, kde oni prostě vysedávají, tak jsou zavřený, takže oni jsou podle mýho taky buď to doma, nebo jsou někde prostě zalezlí. Ale přes den jako jsou jich plný ulice. Jestli pak, no to jsme se bavili, že zásadně, že nenosí roušky, že jo, nedodržují žádné pravidla, ale tak, jak jsme slyšeli, policajti na to nereagují. Jak se na to stráží Němci, Berlíňané, když přece vidí, že za to, za co oni jsou trestaní, tak muslimákům prochází. Jak se na to dívají ty lidi? Tak to těžko říct, no, on o tom mluvil Karel, prostě jako nikdo nic neříká, tak, protože to je tady zvykem. Tady si Němci si prostě zvykli na to, že na každého se bere jiný metr. To je vítězství, ano. A to je přesně to jako, ono, vítězství islámu. No, dá se to v podstatě, ano, dá se to v podstatě tak krásně schrnout. Protože jestliže si oni přijedou, ty migranti, já jsem viděl nějaké video, pravda, z Paříže, jak tam přišel nějaký migrant do nějakého krámu, vzal si něco, když mu řekli o peníze, tak on řekl, já nemusím, já jsem migrant, a šel a nikdo mu nic neřekl. Tak to v podstatě, jakmile ti to migranti nedodržují, muslimští především, a i ty Afričani černí jsou muslimové, nedodržují normy platné pro evropské obyvatele, domácí, tak je to vítězství islám, protože oni opravdu můžou všechno. A jsem zvědavej, kdy se tady v Evropě, a to je moje otázka poslední na tebe, kde myslíš, že bude vyhlášený první islámský stát a nebo aspoň část státu pod vlivem, pouze jenom pod vlivem Aláha, šaria? Tak to já myslím, že bude Švédsko. Jednoznačně. Že jo, já si to myslím. A já řeknu proč, protože tam už je jich tolik, že tam už je jasný, že do 20 let prostě tam budou v takové většině, že ty Švédové už si tam ani neškrtnou. No, je to neštěstí. No, Zdenku, já ti přeju taky hezký Velikonoce. Hlavně na sebe dávej pozor, když chodíš do práce, protože my, důchodci, aspoň teda já se držím co nejvíc doma, protože bych nerad to dostal, ale musíme jít nakoupit, to se nedá nic dělat. A já se zase za čas potom ozvu, jo? Díky moc, že jsi si na nás udělal čas. Tak jo. Taky moc děkuju a všem přeju krásný Velikonoce, zdravím Soňu, Martina a přeju klidný svátky. Tobě taky a ještě jednou díky a dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání se Zdenkem Chytrou. My si pustíme tady písničku, já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a ze studia Beta se s vámi loučím.